Vítám vás u dalšího dílu svého podcastu. Od psaní knih až k režirováním filmů. To je ve zkratce popis mého dnešního hosta. Mým dnešním hostem byl David Laňka. David je nejenom spisovatel, režisér, ale také producent a nakladatel knih. A o čem jsme si všem povídali? Pověděl mi, jak složité je napsat knížku, jaký je rozdíl mezi psaním scénáře a psaním knihy, ale také, jaké to je skloubit svůj osobní život, když má člověk osm dětí s tím pracovním. Poslechněte si dnešní díl, abyste věděli, jestli se Davidovi podařil splnit jeho sen. A možná, že i vás to inspiruje v plnění toho vašeho snu. Tento úvod je s videem, ale podcast ještě natočený s videem není, ale slibuji, že už od příštích dílů se můžete těšit na doprovod videem. Ahoj, jmenuji se Honza a vítám tě u podcastu Placák. Angličtině high five nebo plácnutí. Tento podcast se jmenuje osobnímu rozvoji, vzdělávání a také plnění tvých snů. Určitě každý z vás má nějaký sen, co by chtěl v životě dělat. A není nic jednoduššího, než se o to pokusit. Ahoj Davide. Vítej v mém podcastu a jsem moc rád, že jsi dorazil. Čau Hanzo a všichni, co poslouchají. Jaký jsi měl začátek roku? Začátek roku byl trošičku chaotický, protože jsem dodělával ještě nějaký projekty, které se natáčely těsně před Vánocema a klient to chtěl mít uh, rychle hotový a některé věci bohužel uh, jako v trikách neuspíšíš, tak to bylo takový lehce, lehký napnelismus, ale jinak v pohodě, jako já jsem se svojí osmičlenou, osmidětnou uh, rodinou úplně v klidu. No, na tom začátku já mám vždycky na všechny stejnou otázku uh, zaměřenou na návrat do jejich dětství. Uh, ty tím, že máš tolik dětí, tak uh, si určitě hraješ a přemýšlíš tím dětským způsobem pořád, ale vzpomeneš si na svoje dětství, jaký jsi měl třeba sen, co by si chtěl v budoucnu, až vyrosteš, dělat jako dospělý? Toho bylo poměrně dost. To, co si vybavuju, že bylo první, tak jsem chtěl být popelář. Protože jsem prostě chtěl jezdit vzadu na stupínku, že jo, na tom autě. To chtělo hodně kluků. Jo, nebýt. je to tak. Pak jsem chtěl být uh, kosmonaut, protože prostě byl v kruzu Remek, uh, že jo, a, a strašně frčel. Pak jsem chtěl být kaskadér, to od té doby, kdy jsem viděl uh, film Zvíře s Jeanem Paulem Belmondem, tak jsem si po vzoru uh, něj jsme měli vzadu za barákem takovou, nevím, mikrozíčku a byly tam klády, tak to mi imitovalo tu slavnou scénu, kdy Jean-Paul Belmondo padá ze schodu dolů a říká, ještě jsem si nezapálil svou poslední cigaretu a zjistil jsem po pár spadnutích, že to kaskaderství strašně bolí, takže mě to opustilo asi během dvou odpolední, jo, tenhle ten plán. A potom jsem vlastně od 7. třídy chtěl být filmový režisér. A to, že jsem k tomu dospěl přes kariéru spisovatele dětských knih, prostě bylo tak jako všema možnýma kolama osudu, ale, ale je to tak. No. Takže takže od sedmi třídy já patřím mezi ty, kteří od sedmi třídy věděli, co chtějí dělat. Takže se ti v podstatě uh, tvůj sen uh, splnil? Uh, jo. Jo, bylo nebo, to sice nebo, s různýma a anebo teď jako teďka tak, tak plní, no. Já mm. jsem vlastně jako hned postřední šel k filmu a oni to byly takový ty uh, divoký začátky 90. let, kdy uh, prakticky nikdo neplatil a každému to bylo jedno, protože smlouva byla uh, něco méně než toaletní papír. Takže to bylo náročné. Já jsem pak vlastně měl první dítě, se mi narodilo a potřeboval jsem mi nějaký stálý příjem. Takže jsem z toho odešel a vrátil jsem se k tomu až de facto po nějakých 20 letech skoro. Takže všichni známí se jako rozuprchli a, a rozkutáleli bůhý kám, Takže jsem si to musel budovat celý od začátku zase. Co máš vystudovaného za školu? Já mám vystudovanou, prosím tě, střední hotelovou školu, takže... Tak to je umím... trošku obor úplně mimo? No, Uh, trošičku jo, uh, každopádně nenaučíš se tam ani střihovou skladbu, ani uh, já nevím co, jako výtvarnou estetiku, ale na druhou stranu ti to dá, že se hrozně naučíš poznat lidi. Uh, protože navzdory tomu, že hotelová škola je jako o vedení restaurací a hotelů, takže je to spíš o tom jako ekonomickém managementu, tak samozřejmě jsme byli na praxích a. Vlastně pro mě to bylo hrozně dobrý, protože jedna z těch praxí byla na zámku dobříš, který v tu dobu, kdy já jsem tam vlastně jako byl na letní měsíční praxi, tak ještě to nepatřilo kolovratum, ale ještě to byl takzvaný zámek spisovatelů, protože on tak fungoval zámek dobříš jako taková jako le lepší, nevím co hotel, rekreační středisko pro, pro umělce. Takže jsem tam poznal nejenom strašnou spoustu jako zajímavých spisovatelů, ale kromě jiného tam třeba byl Vítek Olmer tehdy, který mi vlastně, když jsme se začali bavit, protože neměl s kým hrát tenis, tak já navzdory tomu, že jsem moc neuměl, tak jsem se nabídl, že si s ním klidně tenis jako zahraju. Takže ze mě skoro vymlátil duši na tom kurtu a on mi vlastně nabít první filmovou práci, protože mi řekl, tak hele, ty o tom filmu víš dost a pojď si to vyzkoušet z praxe, tak uh, jsem dělal asistenta režie vlastně na jeho nenatočeném pokračování na Hoty na prodej, což měla být Smrt na prodej. A kromě jiného tam byla společenská místnost s televizí, Uh, jediná televize na zámku, jo, tak uh, ty lidi to neměli jako dneska na každém hotelovém pokoji, že jo, ale ale byla fakt jenom ta jedna televize. A já jsem se tam vždycky sešel s Otakarem Vávrou, uh, protože jsem sešel dívat na nějaký uh, náročnější filmy od deseti večer, a, byli jsme tam jediný dva, kdo se na to koukal. A on my vždycky uh, jsme si o tom filmu jako potom povídali, když skončil třeba tak jako hodinku, hodinku a půl. Uh, vyprávěl mi o autorech, vyprávěl mi o tom přesně uh, tady střihová skladba, kamera, svícení, uh, dramatický pojetí, scénaristický. Takže já vlastně díky hotelové škole uh, mám takový jako měsíční soukromý kurz uh, o Takara No a tam někde uh napadlo začít třeba psát ty filmové recenze, který e, si dělal? Filmové recenze? S filmovými recenzema jsem začal, myslím, na prváku na té hotelovce, to už jako jsem ten film vlastně dělat jako chtěl, ale Tatínek usoudil, že uh, být umělcem je uh, finančně nejisté, což jako vlastně měl pravdu. Takže ale, si, takže, si takže prostě a pak... musím. A nejistější nejistější, že je prostě jako služby a hotely hmm. a restaurace. Že jo? Což jsem si taky vlastně jako určitou dobu říkal, že kdybych nemohl nic jiného. Jo, tak hold se prostě vždycky vrátím do toho. A pak přišel covid, že jo? já mám ještě kromě toho, že točím, tak mám nakladatelství. Takže zavřeli se krámy, přestali se prodávat knihy, pro klienty jsme nic netočili, ani vlastně jako na chvilku se netočili ani hraný věci. A restaurace byly taky zavřený, takže vlastně ani ta hotelová škola by mě nezachránila. Jako jo. Ale nicméně Uh, já jsem se tam bavil tehdy se svým spolužákem o starých českých filmech a on mi říkal pod tím přívalem toho, jak začaly se promítat Terminátoři a podobně, tak jako, že český filmy jsou strašně jako nudný a mě to nudný a černobíl ještě ke všemu, že a mě to hrozně nějak namíchlo, tak jsem napsal takový kratičký jako dopis do časopisu Kino, Uh, což nebyl ani míněný jako článek, jo, ale, ale, jenom takový jako dopis do čtenáře, že ještě i my mladí jako máme rádi tu starou jako českou kinematografii. Tě to si pak můžu rádi, proč jí mám rád. Uh, a oni to otiskli, vlastně jako dopis čtenáře a já jsem dostal honorář 50 korun tehdy. A to se mi tak líbilo, že jsem si říkal, já chci ještě. A napsal jsem druhý text a ten votiskl a dostal jsem 90 korun. A od té doby jsem vlastně jako psal už každý měsíc do toho kina. Nebo do jiných časopisů, který jsem si našel. Takže takhle, takhle to vlastně jako vzniklo. Jenom z čistého mamonství. takže, to bylo, takže to bylo tvoje, dá se říct, jako první, první nějaké jako zaměstnání? No to bylo, ještě v průběhu, to bylo ještě v průběhu té střední, takže jo, já jsem vlastně jako cíleně psal, abych měl peníze na kino a na knížky a neplatil jsem si v obědy na střední, což naši nevěděli, což jsem měl 250 k dobrů, takže já jsem průměrně v tom 91. až 3. měl nějakých třeba jako 650 korun, kino stálo, myslím, že 24 takže jsem byl jako ve Vatě, relativně. No, ale kupoval jsem si za to ty knížky anebo hudbu, takže jako všechno jsem to věnoval do svého kulturního vzdělání. S holkama jsem nikam nechodil do barů, to mě nebavilo. A tak nejenom do kulturního vzdělání, ale jako do rozvoje svého určitě. No, ne, ne, dneska bych tak mohl říkat, že cíleně hmm. jsem pracoval na svém rozvoji, tehdy prostě mě to jenom jako zajímalo. <laughs> no a jak jsi se teda dostal od psaní článků, recenzí filmů k psaní knížek. Vlastně to souvisí taky s negativní reakcí známýho na nikoli v český filmy, ale vlastně, nebo nedá se říct negativní. A já jsem se s ním začal bavit o pár hercích starších ročnících jako Ilia Prachář a Josef Větrovec. A on byl o nějakých pět let mladší a říkal, že vlastně vůbec jako neví, Jo, co, ty, co, ty, lidi jsou a kdo byl Zdeněk Grehoř a já nevím, František Husák a podobně, tak mě to zase tak jako, jako přinaštvalo uh, a říkal jsem si, že to, že zkusím jako o nich napsat knížku o určitých takových těch méně známých jako hvězdách, nebo sice dobrých hercích, ale, ale jako který nejsou tak prvoplavanově známý, jako byl třeba, já nevím, Josef Kamre a Rudolf Hrušinský. Takže jsem dal vlastně dohromady první knížku, které byly portréty těchto těch lidí. No a s z nich jsem se scházel, protože byly ještě jako naživu a bylo to skvělé setkání právě jako s panem Vetrovcem, s Iliou Prachařem, s Vladimírem Rážem a podobně nebo Karlem Hlušičkou. Uh, u Karla Hlušičky je tam zajímavý, že on hrál v roce 1971 v takovém tendenčním špionážním filmu Cesty můžu a hrál tam kapitána Laňku. Jo. Tak jako, to, to je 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 dobrý. právě jako dobrý. <laughs> a a shodou okolností, já jsem pak natáčel film uh, na místě, kde oni to natáčeli, aniž bych to věděl. Mm, jo. Mm. Tak uh, mě to tam tak jako, tam se douzavřela naše kapitola s panem Hlušičkou. <laughs> a... No a pak jsem se scházel, ty, který nežili, tak s lidma, který, který je znali, se kterými pracovali, s rodinnýma, e, příslušníkama a, a bylo to vlastně jako strašně skvělá práce, od který se pak odvinula druhá, druhá knížka, protože když jsem tam dělal portrét Martina Růžka, tak jsem se seznámil s Ludvíkem Rážou, ten zrovna psal paměti, tak mě vlastně jako poprosil, jestli bych mu s nima pomohl pak on zemřel v průběhu, ale jeho dcera vlastně Evženy Rážová mi pak poskytla vlastně ty věci, které jsou, takže jsme dali knížku o panu Rážovi a pak vzniklo ještě pár dalších. No a v průběhu toho mě moje dcera první Alex řekla, ty furt píšeš pro ostatní, pro dospělí a nenapsal si nic pro mě zatím ještě. Tak takovouhle výtku dětskou si člověk vezme k srdci, takže jsem napsal svoji první dětskou knížku panáček ze sna, což byl vlastně o mně a, a, a o dceři a o takovém panáčkovi, který vodí jako děti do snů. A no a tak se mi to vlastně líbilo, že druhou knížku Dobrodružství byla Madla Fouska, to jsem napsal o svém dětství. No a postupně jsem takovou tu filmovou, filmovou portrétovou jako literaturu, kterou jsem psal a pár těch knížek jsem napsal, Uh, mimochodem myslím docela jako dobrá je knížka uh, milostné scény a erotika v českém filmu, kdy to mapuje vlastně jako nějaký vývoj a přístup uh, k nahotě a k tomu v české kinematografii, to si myslím, že docela jako fajn. To by byl to by bylo třeba i zajímavý seriál pro televizi to nebo by pro, byl, pro YouTube, uh, já jsem se snažil uh, v televizi, ale je to hrozný s těma jako ukázkama, je mm -hmm. to vlastně výrobně strašně drahý. Uh, jo, jak člověk musí ukazovat. Taky není, že by to piráčilo na YouTube. <laughs> Ale uh, no, tak jsem pak už zůstal vlastně u dětské literatury. Tam mě baví tak jako tak tak nejvíc, že tam člověk je takový svobodný a, a může se tam jako i vymýšlet vlastně jako v rámci toho dětského světa. Uh, nemusíš být tak nezbytně nutně jako pravděpodobný. Uh, jo, protože když píšeš věci z reality pro dospělí, tak všichni dospělí jsou strašně chytrý a strašně kritický a, a tohle by se přece stát nemohlo. Tudle jsem v recenzi na uh, ČSFD, na film Spolu, se někdo podivoval nad tím, že přece je absolutní blbost, aby se někdo zabil pádem ze schodů. Jo, a já třeba znám případ člověka, který se zabil pádem ze schodů, prostě špatně jako spadnou že ho dozadu a jak se tam poflákal o ty schody, tak prostě skončil dole jako na mezaňu. Ve spoutě, ve spoutě na mezaninu. Akčních filmů, uh, spadnou ze schodu a se No, ale, ale, ale prostě, no, tak jako uh, li, lidi jsou schopní rozporovat ledacos, mm. včetně tady toho v té dospělí nebo v té jako tvorbě pro dospělí z reality a to ta dětská je úplně jedno, jestli se tam někdo nafoukne balonek a letí na něm prostě na jako svět. z jednoho města do druhého. Pro ty děti je to fajn a mě to baví taky. A víc je to takový ideální svět. Já nemám jako zdý postavy totiž v dětských knížkách. Maximálně trochu pomílený, ale, ale nikdy tam nejsou záporáci takový protože já jim nechci dávat jako prostor v těch, v těch svých příbězích dětských. Já chci, aby tam všechno bylo vlastně takový hezký a harmonický. Což by mohlo vypadat, že tam není žádný konflikt, ale myslím, že To jsem právě chtěl říct, jako skrze, skrze, co tam, tam ty postavy třeba projevují nebo ukazují dobro, dobro a zlo. Skrze špatný rozhodnutí. Jasně. Vlastně. Protože i člověk jako hodnej a ve skrze dobrý si může něco špatně vydedukovat a udělat na základě toho vlastně jako špatný relativně v uvozovkách zlý rozhodnutí, který někomu ublíží. A už máš konflikt, aniž by ten člověk musel být jako gauner do poslední buňky krve. Jak už jsi říkal, máš za sebou několik dětských knížek, Uh, zmiňoval si dobrodružství byla Madla Fouska vítejte v pekle, barunka a malovaný svět o Ježíškovi, jaký je tvůj proces tvorby jak se snažíš udržovat a uh, budovat tu kreativitu, kterou, uh, kterou máš jak nad těma věcma přemýšlíš tohle je něco, co uh, nevím a neumím na to vlastně jako odpovědět, protože ty nápady uh, přijdou víceméně úplně sami Dost často je to buď v autě, kdy si jenom tak jedu a dost často, když jedu tak jako trochu na autopilota cestou, kterou jako znám a vlastně úplně tak trochu vypnu a, a najednou přijde. Jo. To byl případ poslední knížky Ruce vzhůru tohle přepadení a nikdo ani hnout, že mi nějak naskočil pocit, že jsem jako dítě hrozně toužil potom přepadnout banku. <laughs> A, nikdy jsem to neuskutečnil, samozřejmě. A že by bylo docela zajímavé jako napsat příběh dvou kluků, který se rozhodnou, že přepadnou banku, což skutečně udělají a ty peníze dostanou. Ale samozřejmě mě na tom nezajímalo to, jako jak to s procesou a jak ty peníze utratí, ale že vlastně kvůli těm penězům najednou musí, nebo kvůli tomu přepadení najednou musí lhát všem, jako že byli někde jinde, že to neudělali, že ho schovávat ty peníze a dostanou se do strašně nekomfortní vlastně situace, kterou nedomysleli a tak se rozhodnou, že ty peníze e, vrátí zpátky, což se ukáže jako daleko větší problém, než je ukrást. Takže ty kluci, a navíc ještě tam to rozhodí trošku to jejich kamarádství, že? protože přece jenom každý má ještě nějakou jako vazbu na jiný lidi a ty ty peníze můžou chtít a tak. Takže, takže de facto je to o tom, ten příběh, že můžete udělat špatný rozhodnutí, ale můžete musíš ho napravit. jako. Takže vlastně jako zase je to jenom takový jako pomílení je, drobný. je to teda tím, že máš prostě bohatou fantazii? Že prostě jako dost často se zasníš a z toho potom ty příběhy vznikají? Mm, asi to tak bude, no. Jednak mám hodně načteno, nakoukáno, naposloucháno. Strašně mě baví teda jako pozorovat lidi a, a někdy i Nechci říkat, jako, že poslouchám celý jejich rozhovory, to ne, jo. Ale když jsem ve frontě, tak rozhodně uh, jako nezakrývám si uši, abych neposlouchal to, co si říkají lidi za mnou, jo. Protože někdy z toho jsou třeba hezký hlášky jako do příběhů. jenom, jo. A chodem, teď jsem si vzpomněl, že jsem před x lety, když dávali Goodbye Lenin v kině, uh, tak, což dávno, že jo, tak jsem vlastně stál taky ve frontě na lístky, a přede mnou právě mladý nějaký tehdy 15 letý jako děti se rozhodovali na základě plagátů, na co půjdou. Jo? A teď si říká, tohle to asi ne. A pak najednou kluk povídá, ale a to goodbye Lenin, to by mohlo být docela dobrý. A holka na to, a o čem to je? A kluk, o komunistech. A ta holka, on to, to by mohla být prdel. <laughs> tak jasně, trošku jako i smutný lehce, ale vlastně jako trošku zábavný to je. No tak tohle jako kdybych nevnímal a měl sluchátka na uších, tak to neslyším, že? Ale a tyhle ty věci se prostě někdy, někde jako najednou spojej. A, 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 v nějakém jako pocitu a z toho vykrystalizuje příběh. Pak vlastně dost často trvá třeba půl roku, než se do toho na, na, jako psaní pustím, protože si tak přemýšlím, jako co by tam mohlo být, jaký by mohly být zápletky, postavy a, a přemýšlím hrozně o první větě. E, ta mi trvá vlastně nejdíl vymyslet. A když jak je první začal, věta dobrá, tak ta první věta tě vezme trošku jak jako vodopád a najednou prostě pluješ. Jo? A když máš první větu blbou, což je i z hlediska jako čtenáře, tak, tak, to jako furt se ti to zadrhává, že jo? Tak, takže je důležitý jak autorsky, tak čtenářsky na tou první větu v té knížce jako, a poslední samozřejmě nějaký důležitá. Tam musí v sobě nést jako finále z té emoce vlastně, jako jo? Tam musí tak jako do, do, zaklapnout. Tak tohle, no ale relativně psaní je potom už jednoduchý, tím jak to mám jako napřemýšlený, tak mi to trvá třeba jako měsíc. Takže napsání knížky ti trvá měsíc. Hmm. Když na to mám jako prostor. Hmm. Třeba Ježíška jsem psal dlouho, jednak protože jsem tam měl nějaký pauzy, musel jsem mezi tím dělat spoustu jiných věcí a já jsem chtěl, aby teologicky vlastně ta knížka byla jako neprůstřelná, abych, já nejsem jako věřící, byť k tomu mám velkou úctu a studoval jsem si ty věci, ale chtěl jsem, aby vlastně třeba jako jménama, e, charakterama, e, přístupem toho... Měl jsem třeba jako vymyšlenou povídku na, na zále, jako to, toho, že prostě Ježíšek tam je normální kluk v té v knížce a celá ta knížka je o tom, jak se učí pracovat vlastně s těma darama, který mu byly daný. Mm -hmm. Jak jeho i třeba překvapuje, e, co jako umí. jo, Že dokáže prostě dát život... E, to je podle apokryfů, že jo, jako bahením vrapčákům a podobně. A tak jsme narazili právě jako s těma poradcem a mejma na to, že vlastně Ježíšek by nikdy neměl nic udělat jako na schvál zlýho. Jo, takže jsem musel některé ty věci, nebo zlýho, jakože by vědomně věděl, že někomu jako ublíží. Jo, byť by to bylo v rámci ponaučení. Jo, jakože, – zrovna, zrovna ten Ježíšek, to je uh, taková vyloženě jako česká specialita. Tam uh, na ty Vánoce uh, v jiných zemích toho Ježíška, možná ještě to Slovensko, mm -hmm. uh, jako nemají. – No, to nemají, to nemají. A já tam vlastně Vánoce nemám vůbec. Uh, což ale skvělý, protože ta knížka Aha. se skvěle prodává před Vánocem a přitom jediná epizoda nebo jediná kapitola, kde napadne sníh, je ta poslední. Jo? A, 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 jinak je to skutečně jako celý se to odehrává v letě. Mimochodem moje kniha Vítejte v pekle, což je vlastně o dvou zlobivých čertech, který za trest pošlou mezi lidi, aby věděli, co je skutečný peklo, tak se tak odehrává v létě. A tam se neodehrává v zimě vůbec, ale nejlíp se prodává před Vánocema. Že to to období, kdy, kdy, jo, kdy je to čertky, tak, kdy jasně. jsou čertě a kdy jsou pohádky. Vlastně máme to v sobě zafixovaný. No a tohle to jsou třeba takové jako drobné věci, které mě vlastně mm. jako baví, že, že, ty příběhy se neodehrávají v období, ve kterém by člověk jako čekal, že budou. Tak by takový trošku podloudný. A když jsem Ježíška začal psát, tak jsem si řekl, že tam prostě chci mít pár odstavců věnovaných neposkvrněnému početí. Takže to tam mám. A jak jsi, se, jak jsi se dostal k, k tomu nakladatelství? Jak jako ty si ty začal psát knížky a potřeboval si někoho, kdo ti to vydá, tak jsi se založil svý vlastní nakladatelství? Vlastně to tak jako trošku je, protože. Uh, Žádný ti nevyhovoval. Dobrodružství. Ne, to mě by vyhovovalo, jo. Já jsem vlastně Dobrodružství byla Madla Fouska napsal, pak mělo chvilinku, nepamatuju si už to nakladatelství, vlastně k tomu, že by, že by vyšel. Ale to nakladatelství úplně pak překopalo absolutně jako celou dramaturgii, protože to mělo nějakého francouzského vlastníka. I to vlastně vypadalo, že ten byl, vyjde ve Francii paralelně, ale pak přešli z původních jako knížek vyloženě jenom na klasiky Andrezena, Grimy a podobně. jo. Takže tohle to spadlo. Nicméně zůstala mi Markéta Vidrová jako ilustrátorka z té doby. Já jsem věděl, že jinou ilustrátorku na tu knížku už vlastně nechci, takže jsem pak začal ten text nabízet po jiných nakladatelstvích už rovnou s těma obrázkama jako markety a že prostě přes marketu vlak nejde. Jo. A, no a trvalo to sedm let, vlastně, než ta knížka vyšla, protože mi všude vraceli někde, že to je úplně strašný, někde, že jsou ty věty strašně dlouhé, což jsou, protože já mám, vždycky jsem měl jako inspiraci v Miloši Macourkovi, který dokázal napsat jednu větu prostě přes tři stránky, tak takhle dlouhý já je nemám, ale, ale baví mě to dětský chrlení, jako vlastně jak ty děti přemýšlejí a, a, jsou takový jako hr, tak, tak to jako zaznamenat vlastně v tom, v tom literárním stylu. A no, takže to chtěli třeba jako dělit ty věty a krátit, a, a já jsem nechtěl, protože jsem nějak byl přesvědčený o tom, že to je takhle vlastně, jak to má být, takže to takhle chci. No a pak, když už jsem nevěděl kam, tak jsem poprosil vlastně o podporu svý rodný město Nový strašecí, ve kterém se ty moje dětské knížky vlastně odehrávají, kromě té první a oni mě podpořili nějakou určitou jako finanční, finanční částkou, díky tomu ta knížka mohla výjít vlastně v nakladatelství čas. A, no a vyšla dneska, je to vlastně do dneška, po těch nevím kolika 12 letech se prodává kontinuálně, má čtyři vydání, vlastně dva další díly, to je to jako moje nejúspěšnější titul, takový můj soukromý jako zlatý důl v uvozovkách. Jo. A no dokonce se to dostalo do slabikářů, jo, jako, takže to jsem považoval za velký úspěch. Můj, můj můj cíl vždycky literární byl, abych měl nejkradenější knihu v knihovnách a abych se dostal do slabikářů. Takže nejkradenější knihu v knihovně ještě nemám zatím, to nevím, ale, ale takhle, takhle vlastně pak. A já jsem si řekl, že už nechci tohleto podstupovat jo, s dalšíma uh, titulama, takže vlastně to mě vedlo k tomu založit si nakladatelství. A protože jsem si říkal, že nechci, aby to museli podstupovat, další autoři, tak jsem se v tom nakladatelství zaměřil na to, že jako dávám příležitost vlastně začínajícím autorům. My jsme se spolu potkali na natáčení dokumentu takové série, pro, která se jmenovala Šance dětem. Bylo to tenkrát pro nadaci Sirius, kterou ty si režíroval. Pověz nám, jak jsi se k tomu projektu dostal a pověz něco o tom projektu. To byl vlastně seriál, internetový seriál, který byl o rodinách s handicapovanými dětmi a vlastně jeho cílem nebylo ukázat nebo smyslem, jak to mají ty rodiny těžký, ale že i když to mají těžký, tak vlastně se s tím dokáže jako žít a můžou žít nějakým způsobem plnohodnotný život, nejenom ty děti, ale vlastně i celý rodiny. To bylo vlastně to, co mě na tom jako hrozně bavilo, jo. Uh, a to je to, co vlastně já myslím, že v té svý tvorbě následovný mám vlastně všude, že je vždycky nějaká jako naděje, že jako uh, může to být všechno jako, pardon, jako na ale, ale, ale prostě vždycky nějaká cesta jako ven uh, z toho, protože tomu nějak chci věřit jako celoživotně. <laughs> A vzniklo to vlastně, protože tehdy v Sýrii dělala Hanka Hofmanová a já jsem přispíval rozhovorama do časopisu, ve kterém ona dělala. A vlastně nějakým společným povídáním vznikla tam myšlenka tehdy. No, takže pak už to vždycky bylo jenom jako ta příprava. A ty sám víš, že jsme se jako dostali jako k příběhům, který byly opravdu strašně silný. Ať už to byly prostě nedonošený děti, nebo vlastně ta Eliška, která, která byla úplně odkázaná na pomoc jako mamince a maminky teda a, a nebo vlastně když tomu klukovi za, za, zapínali kochlární implantát, že jo, a ty střižně Uh, jsme to stříhali vlastně se střihačem s dvouma. Uh, no, to jsme u toho i brečeli dost často, vlastně, jako, že, to, že to fakt jako bylo silný. A myslím si, že třeba právě tahle ta zkušenost uh, ze šance dětem uh, z, toho, z toho seriálu tak vlastně se odrazila i, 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 potom jako vlastně v tom hraném filmu Spolu, který se zpracovává téma sourozenectví jo, vlastně v rámci rodiny, kde je někdo handicapovaný. Takže jo, to, byla, to byla, to byla, práce, o které se opravdu dá říct, že byla obohacující pro mě, jako duševně, a že vlastně měla smysl. Mm -hmm. Než, než se dostaneme k filmům, tak uh, ty píšeš i scénáře k filmům. Uh -huh. Jaký je uh, pro tebe rozdíl napsání knihy a napsání scénáře? Je to těžší nebo jiný? Jak, jak, jaký, jaký ty v tom máš jako rozdíl? Uh, scénář je rychlejší, protože se tam nemusí okecávat uh, tolik, popisovat prostředí, a prostě napíšeš tam uh, jako tady v přijímacím sále domu Endrse sedí u stolu Jakub, Endres a Lukas a teď začneš psát dialogy. Vlastně maximálně Endres se zvedne a jde oknu. Jako jo, ale vlastně nepopisuješ to celý, takže je to takový mm -hmm. jako svižný. mě navíc hrozně baví dialogy. Baví mě dialogy takového pingpongového stylu, jak já tomu říkám, že si ty postavy... Jo, někdy se mi stane, když to má točit jiný režisér, že mi řekne, to je strašně jako dlouhý ten dialog na ty tři stránky. Já vám ale není, ale oni to po sobě jako budou v podstatě ne jako štěkat, ale opravdu jak přehazovat si to jako takže ty tři stránky řeknou prostě do 45 vteřin, jo. A, a, to, a baví mě to tak, aby to bylo provázané vlastně tím způsobem, že kdybych vytáhl větu jednu jedinou, tak se to celý sesype a nebude to mít jako, což je někdy problém ve střižně. Když člověk, nedej bože, by potřeboval opravdu krátit, tak vlastně nemá jako prostor, jo. Ale, ale uh, baví mě to. A teď jsem asi zapomněl, na co se mě ptal. Jo, jaký je rozdíl mezi psaním nerozumí, knížek? Jo. No, uh, v jádru ale ne. Musíš jako udržet myšlenku, mm. musíš udržet postavy, jejich nějaký slovník, charakter. A přemýšlet samozřejmě nad tím obloukem. Jo. Dá se říct, že uh, tě jedna z těch věcí baví víc? Ne, nedá, nedá. V obojí je to, v obojí mě vlastně jako baví, jako hodně. Mě psaní obecně baví. Nejhorší je na to mít na něj klid, jo, protože když člověk přesně ty věci ještě produkuje a, a, a vedeš to nakladatelství, tak já mám se ženou uh, vlastně jako domluvu už teďka, že ona vyřizuje moje telefonáty v průběhu dopoledne, tak já, abych nemusel mít ten telefon jako ideálně u sebe, tak snažím se mít ty dopoledne napsaní vlastně vždycky, abych, abych měl prostor. A někdy třeba nepíšu, někdy si jenom tak přemýšlím nebo si listuju knížkama a, a, a koukám se na něco, ale je to vlastně jako z hlediska toho, že si chci navodit třeba nějaký pocit nebo inspiraci pro něco. Tvůj první režijní počin, jestli jsi, jsem si to dobře vyhledal, byly modelky SRO? Je to tak. Jak na něj vzpomínáš a co bylo na něm pro tebe největší výzva během toho natáčení? Nebo při jeho natáčení? Uh, já na něj vzpomínám na to natáčení v jádru dobře. Uh, protože tam byla skvělá parta herců od Reginy Rázloví, kterou jsme vlastně jako vrátili tím filmem jako do herectví. Přes já nevím, Jiřího Štěpničku a, a různý mladý herce, jako byl Martin Písařík a Lumír Olšovský a podobně. Jo. Vlastně jako všechno strašně fajn lidi. Uh, problém toho filmu, nebo proč já ten, takže já jsem, já, hele, nevím, nevím, jak to jako pojmout, jako ve zkratce, jo. Já jsem vlastně svůj první filmový scénář, který se realizoval, nebo můj, byli jedlíci uh, pro Tomáše Magnuska. Jasně. Ten jsem vlastně napsal, uh, začal se nějakým způsobem připravovat a už v rámci těch příprav jsme se vlastně domluvili na tom, že by se napsaly modelky. Jo, já jsem dělal v Lifestyle časopise, takže jsem těch jako příběhů s modelkama mm -hmm. měl strašnou spoustu mimochodem, jakkoliv ten film vypadá hrozně nadneseně, tak, tak vlastně není, jo. Tak někdo mi vyčítal někde, že z těch modelek jako dělám hrozný jako pipiny a já neříkám, že jsou všechny prostě jako nány, jo, ale při tom focení se tak dost často chovají. Takže vlastně jako málo, co tam je vymyšlený, jo. Většinou se to jako vychází všechny ty situace, které tam jsou, tak vychází jako z reality nebo z nějakých jako historek, který, který kolujou. A no, takže jsem to začal psát a to psaní mě vlastně jako hrozně bavilo, no. A já potom vlastně ve chvíli, kdy vyšli Jedlíci jako film a viděl jsem, co s tím ten Tomáš jako udělal s tím scénářem, tak jsem uh, jednak vlastně ten scénář strašně rychle jako zbeletrizoval, abych to mohl vydat jako knížku, aby někde byl důkaz, že ten původní scénář byl vlastně jako v pohodě. Že to bylo jinak. Že to tak. bylo úplně jinak. Mm. A, a dal jsem si jako podmínku, že ty modelky bych chtěl uh, režírovat uh, pod tím, že když už mi to někdo má, a zase ze zprostný slovo, skurvit, tak si to chci skurvit sám. Jo. A no na to se přistoupilo tak nějak jako na půl s tím, že při tom natáčení, já jsem de facto režíroval mladý a Tomáš režíroval ty starší herce, ale nicméně ten film byl vlastně jako natočený, já nemůžu říkat za kolik, ale, ale byl vlastně ve výsledku strašně podprodukovaný. Mm. Došlo k tomu, že my jsme si schválili nějaký místo, kde se něco bude natáčet a v den natáčení prostě jsme jeli úplně jinam do lokace, kterou jsem nikdy neviděl, protože prostě byla levnější. Uh... No, jako, zázemí vlastně toho filmu, těch turčích profesí byli hodní lidi, ale vlastně jako s, tou, s těma profesema neměli moc jako zkušeností. Jo. Takže pro mě modelky nejsou o kreativitě a o tvorbě, nebo nebyly, ale o tom zachránit, co se dá mm. vlastně ve výsledku. Uh, mohl jsem udělat, hele, to, že bych se pod ně nepodepsal, a nějak se z toho jako distancoval, ale člověk tyhle věci, myslím, že pokud jako nějak jako soudný, tak dělat jako nemá. Takže já neříkám, že nejsou. Jsou věci, které tam mám rád dokonce. Jako myslím si, že i jako filmařsky jsou scény, které tam jsou jako dobře natočené, se povedly. Ale jako kompakt to prostě nedrží a je to takový, je na tom ta láce jako vlastně vidět. Nicméně zároveň je to prostě jako mokrý hadr, který mě do dneška uh, jako přešvihne ksicht uh, každý druhý recenzent. Jo, málo která recenze uh, nezačne tím, že tady po zhůvěřilostech typu uh, modelky SRO tady pan Laňka prostě natočil psychologické drama a ono ku podivu není úplně špatný. Jo. No, ale pro mě modelky jsou důležitý vlastně v tom, že mě naučili jak ty věci už nikdy v životě nechci dělat. To jsem chtěl říct, jo. že jako určitě ti to dalo to, že to chceš jinak, že to nechceš tímhle tím způsobem. Přesně stavit, to. Ne. Jak to jako ne, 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 než, než prostě hmm. to, to točit za uh, opravdu jako mě nevadí jako občas, jo jako pankájské natáčení ale pankářské natáčení s profíkama hmm, jasně no. uh, nemusím tam mít 30 členy štáb můžu mít 10 členy ale když to budou lidi kteří vědí co dělají uh, tak to prostě vždycky bude nějak vypadat jo hmm. A, a, tohle bylo takový prostě jako pionýrský tábor trošku. No, tak, takže tak, takže omlouvám se všem jako do dneška, kterým modelky utrpěli jako, nebo který modelkama utrpěly újmu, ale pro zrání tady laňky, který s tebou sedí u stolu, to vlastně byla jako cená Byť vlastně do dneška bolestivá kapitola, protože nebudu zastírat, že v rámci jednání různě jako o financích na nějaký další projekty uh, řada těch podpor na základě modelek jako stroskotala. Takže vlastně hmm. jako si řekli, uh, ne, my vám ty peníze vlastně dát nechcem, protože vám nevěříme. A tak ono potom asi s tím, uh, jak přicházejí ty další a další filmy, tak... Uh se to mění, je, ne? Je to je to, je to už názor. lepší. Mm -hmm. no, jako, už jo. Pak, pak si natáčel Poslouchej a spolu. Mm -hmm. maj, mají třeba tyto dva filmy něco společného mezi sebou? Všechny filmy, vlastně moje, mají, myslím si, společný téma. Vejma Bodyguardů, což je jako úlet mm -hmm. uh, pro srandu, tak si myslím, že Poslouchej, spolu vlastně i jedna noc a útěk, který jednu noc vlastně bude mít premiéru v květnu, útěk někdy po prázdninách, to ještě budeme dotáčet teďka, tak mají společný téma, je tam vlastně vždycky hrdina, který je který se musí přizpůsobovat. Který se musí přizpůsobovat buď společnosti, která od něj něco očekává, nebo v rámci rodiny tomu, že se od něj očekává určitý chování, určitý postoje, anebo v rámci vztahu, vlastně. A, a je to o tom, jak ty hrdinové de facto musí najít sílu být sami sebou. Což jsem zjistil, že bude zřejmě i moje jako životní téma. Uh, a já jsem rád, že tady na Prahu padesátky jsem jako konečně uh, našel uh, sám sebe a, a odvahu být sám sebou. Nebo odvahu jsem asi měl, ale já jsem takový člověk, který uh, nemá moc rád konflikty a radši jako ustoupím ze svého, uh, než uh, bych ten konflikt vlastně vytvořil. Hmm. No, což ovšem jako vytváří disharmony tobě samýmu, nebo mě samýmu, a samozřejmě to pak pro ty stavy, nebo ne, stavy, vztahy není zdravý, protože najednou seš u zdi a nemáš vlastně už moc kam ustupovat a víš, že dál už to jako prostě nejde. No, no a jaký, jaký jsi teda potom režisér na tom place? Já jsem, myslím, hodný režisér. Jsem. Všichni vědí, že říkám, že scénář není dogma. Jo. Takže pokud si herec přijde s tím, že by se mu něco líbilo jinak, pokud má nějaký nápad a pokud samozřejmě to nevybočuje z charakteru postavy nebo z nějakého celkového pojetí toho díla, tak nemám vůbec problém s improvizací. Vlastně v Poslouchej dokonce byly tři scény, které byly postaveny na improvizaci. Jedna z nich je osmiminutová, Scéna, která měla ve scénáři jenom asi pět řádků, bylo popsané, co ty herci mají rozebírat. A pak jsme nechali Aleše Bílíka s Kristinou Podzimkovou, tehdy dneska Ryška, tak jsme je nechali improvizovat a jeli 8 minut a je to 8 minut, který nemá hluchý místo vlastně ve výsledku. Jo. A hrozně mě to bavilo. Eee, takže, takže já rád naslouchám. Eee, okay. jsem, jsem otevřený vlastně všemu. Na druhou stranu, když uh, už začneme natáčet, tak už nejsem jako popravdě řečeno moc přístupnej uh, tomu rozebírání, jestli tahle scéna uh, pff, dá, já nevím, jako by neměla být pojatá třeba jako jinak. Na, na, na to máme jako dost prostoru při hereckých zkouškách třeba jako před natáčením. Jo, to, to, to upravovat. Jo. Tak ale, ono, ono ale... jde o to, že se to na to musí, uh, musí připravit uh, technika, světla a všechny ty věci, které s tím souvisejí. Jo, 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 jo. to zbytečně, tak. zbytečně no. když potom uh, herec přidělá práci dalším 10-15 lidem, tak to asi není mm -hmm. není komfortní, to jo, věřím. To úplně není vlastně jako pro nikoho, no, mm -hmm. i kdyby to udělal režisér, že? <laughs> tak to vlastně nějaké není fajn. No, takže, takže tohle to je vlastně nějaký téma. no, A, a, a nás čeká natáčení vlastně ještě biografie Jaroslava Haška, a, a, to jsem přemýšlel, a to je vlastně de facto to samé. Jako, vlastně je to taky příběh člověka, který, e, aby nemusel ukázat sám sebe, e, tak se vlastně jeví v té společnosti jako někdo úplně jiný. Jo, takže de facto mm -hmm, potlačuje, potlačuje sám sebe a dovoluje si být sám sebou pouze vlastně v tom svém jako díle. E, no, takže, takže jo, tohle to je moje téma, no. A tím, tím, že jsi měl tu možnost si vyzkoušet, nebo pořád si spisovatel, scénárista, režisér. co je třeba konkrétně na té režii to nejtěžšího pro tebe? Hmm. Nejtěžší je, si myslím, uh, já zároveň jsem jako producent, jo. Hmm. A ještě ta moje produkce se jmenuje No Stress. A já ty věci chci jako No Stress. Takže někdy je to o tom, že sice nemám jako úplně tolik šťávy, ale jako vnitřní, nemyslím malinovku, tak to, ale, ale vlastně furt jako musíš v rámci toho štábu vytvářet jako dobrou energii. Já totiž nevěřím na to, že by stresem mohlo vzniknout něco pozitivního. Mm, Já jasně. třeba jsem takovej, že když jako je stres, nebo by na mě někdo začal řvat, tak se jako zatáhnu strašně, mm. jasně. Jako nechci říkat, že mě to sparalizuje, ale ale jako, já mám rád slušný mezilidský chování a, a příjemný chování e, vzájemný prostě lidi k lidem a, a, to chci, aby bylo a, a proto s tebou musí na tom place vlastně jako energie a jako nevím co, úsměv a dobrá nálada a někdy to sice jako nemáš, ale, ale musíš mít. No. Takže já nechodím na pařby jako po natáčení, já chodím načerpat energii, abych druhý den byl usměvavý. <laughs> a nejsou potom uh, právě ty dvě pozice, ta pozice producenská a pozice režiséra, uh, konfliktní pro tebe? Uh, konfliktní jsou ve chvíli, kdy já jako režisér uh, bych chtěl něco navíc. Před tou kamerou a jako producent vím, že si to nemůžu dovolit, ten film zatížit prostě o nějakých 50 tisíc, tím, že si tam vymyslím, co já vím, TechnoCrain a, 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 a něco. Jo. Takže na jednu, na jednu stranu to pro tebe je konfliktní, ale na druhou stranu ti to může pomáhat v tom, že to nemusíš tomu dalšímu člověku tlumočit a probírat to s ním, víš prostě, že to nemůžeš udělat. A přesně a hádat se s ním, hmm, jako a hmm, tak, hmm. no. Takže ano, ano. Tohle to, to je v pohodě. A on, oni ty dva jsou jako v symbioze relativně, takže když jeden řekne argument, proč to nejde, tak ten druhý to pochopí. Dobrý jo. je, že se dokážeš uhlídat, no. Jo, jo. Myslím, že jo. Já jsem jako na place jsem zakřičel myslím jenom dvakrát, jako za celou svoji jako nějakou kariéru. No já si právě pamatuju, myslím, rozhovor, rozhovor, s Petrem Jáklem, co jsem poslouchal, tak ten právě říkal, jako, že radši tyhle ty dvě věci oddělil a radši dělá toho producenta než toho režiséra, a že vlastně se mu nechce dělat obě dvě ty věci najednou, že to je pro něj strašně nekomfortní a těžký potom, no. hmm. jako jo, dokážu, hmm. tak ještě jako u velikosti projektu Petra Jákla jo. Hmm. já jako mít rozpočet půl miliardy korun tak to nevím, jestli bych jako unes psychicky vlastně umět. Vlastně, je to obdivhodný, jako do... z hlediska tady hmm. toho jako jak, jak Václav Marhou s nabarveným ptáčetem, tak Petr Jákl se šiškou Jakkoliv jako vlastně nejsem úplně jak bych tak řekl jako bezmezným obdivovatelem toho filmu tak z hlediska produkčního a mm -hmm. toho co dokázal je to jako jeden velký ohromný klobouk dolů jako je to obdivhodný. Děláš teď konkrétně to, co tě baví? Nebo spíše děláš takovou tu práci? Pro práci, že musíš dělat práci. <laughs> no, povídám si teďka s Honzou Placákem a to mě baví. <laughs> Takže to, ne, ne, já vlastně, já samozřejmě nedělám jenom jako filmy nebo hraní věci, dělám i jako korporátní záležitosti, videa, něco, co by se mohlo zdát, že jako proti tomu, jako nudný ale mě pořád baví natáčení, takže nic není nudný. Navíc i zdánlivý vzkazy manažerů, zaměstnancům se dají pojmout obrazově jako zajímavě a trošku si u toho vymýšlet. Takže to mě jako baví. A pokaždý, když to projde a ten klient slyší na to, že něco může být pojatý trošku jinak, než to dělají ostatní, Což třeba já, jako musím říct, dělali jsme vlastně takový korporátní spoty pro letiště Praha. E, ono se tomu říká prostě ESG jako zodpovědnost, prostě tady nějaký přístupy a, a, a podobně. A většinou ty videa jsou strašně nudný. Jako všechny, všechny i ty ohromné korporace mají ty videa prostě jako Všetři k nepřežití. Prostě. Jo, a, a s tím letištěm jsme se domluvili na to, že to budou takový uh, vlastně jako spoty s nadsázkou ke každému tomu tématu. Mm -hmm. Takže a to se jako vlastně jako povedlo zatím vznikly tři, no. A, a, a to se jako povedlo. Uh, tak z toho mám jako takovou malou jako tvůrčí radost, jo? že, že, že můžeme nebejít mm -hmm. jako nudný v tomhletom obecně nezajímavém tématu a můžeme pracovat s nadsázkou, s nějakýma odkazama na Vese Andersna, Quentina Tarantina a podobně, no. tak to je dobrý. A to je zase potom hezký, když se, když se dokáže, dokáže, vlastně ten to nadšení k té filmařině promítat, promítat, i do téhle komerční tvorby, tak si myslím, že to je dobře. Jo, já si myslím, že to vlastně ocení i ty, hmm. ke to směřují. Samozřejmě vždycky bude někdo, kdo si řekne... Oh, to není vážný. Jak to, že státní firma nemá vážný spot, ale... ale. Jaký si myslíš, že jsou ty největší lekce, který se naučil během své kariéry? Myslíš životní nebo profesionální? Víc ty profesionální, ale i ty životní. Oni, oni, uh... jako, myslím si, že zrovna u tvý práce ty věci dosti, nebo dosti souvisej a u uh, hodně lidí uh, se tyhle ty věci protí, protínají, podle mýho. Já si myslím, že to, co je důležitý uh, a to, co mě vlastně trápí, protože lehonce trápí, uh, já mám uh, ve štábu dost často vlastně studenty uh, z filmových škol Protože je to úplně stejný jako s tím nakladatelstvím, jakože nechci, aby všichni museli tak složitě pak obcházet všechno a chci vlastně dávat jako tu příležitost lidem, který stojí někde na začátku. Takže v určitých profesích tu příležitost těm mladým jako dávám. A, a vlastně mě strašně mrzí, musím říct, skoro až zaráží jak toho málo filmo, studenti filmové školy vědí o filmové historii. Jo, že když prostě řekneš s absolventem filmové školy, s, řekneš jméno Jaroslav Papoušek a on neví, kdo to je, e, tak jsem jako vyděšen lehce. Jo, neříkám, že musel vidět filmy, ale aspoň při nejmenším to jméno by znát mohl. Jo. A s tím souvisí vlastně ta jedna věc, že já si myslím, že pro, pro to, abys práci dělal jakoukoliv, vlastně, tak uh, musíš mít do určité míry uh, pokoru k tomu, co bylo před tebou. To znamená znát ty věci, které byly před tebou, uh, nezavrhovat je s tím, že jsou staré. Protože třeba já jsem po nevím, nějakých 30 letech viděl před pár měsíci mě obchod na Korze, jo? to je film, který je 60 let starý. A ten film je tak strašně moderně natočený, jakože dneska by uspěl vlastně ještě, jo, filmařská řeč. Takže to není jako, že je černobílej a, a, a prostě 16 kudejti a je to automaticky blbě, jo. To tak fakt jako není, jsou filmy z první republiky, že jo, který jsou prostě jako úplně mistrovský do dneška. A, a, a jak bych to řekl, jako tak, tak to je jedna nějaká ta pokora k tomu, co bylo, a neměla, a, a, jako je důležitá láska vlastně, e, teď jako láska v úvozovkách, jo. Ale měl bys tu věc, kterou, kterou, kterou člověk, kterou, tomu dává. No, protože to, s, s čím k tomu přistoupíš, to se do toho propíše. Ta věc třeba nemusí mm -hmm. být nakrásně e, jako dokonalá, ale pokud tomu budeš věřit, e, tak se to tam jako prostě vypíše. Jo, jsou filmy, který, hele, já nevím, když se teď se mi vybavuje Vance třeba, jo, film, film, který fakt není dokonalý, není technicky dokonale natočený, jo, ale prostě bylo vidět, že ty lidi to dělali, protože to prostě chtěli a protože ten film a ten příběh v ten okamžik jako milovali a díky tomu se ten film dostal, kam se dostal, že jo, jako a zasloužil si tady osobní chválu Stevena Spielberga a podobně, jo. A, a, a toho je jako Plno, jo. A já mám dneska jako dost často pocit, že vlastně mladí lidi nejdou studovat film, teda nejdou jako dělat film, protože ho chtějí dělat a protože milujou tu práci, ale protože to je cool, jo, uh, a tam je hrozně, vlastně nastane strašný rozdíl, to je pak, uh, hold máš, teď to jako přenesu, ale trošku je to jak prostě Salieri a Mozart, jo. Že tam, nemají, že tam nemají takový to Tarantinovský nadšení. No. Toho člověka, který e, celý dny seděl ve videopůjčovně, hltal jeden film za druhým a věděl, že chce prostě točit filmy. No, je to tak. Ale a vlastně a mohl je začít točit ve hmm. chvíli, kdy jich měl nakoukáno prostě 8 tisíc, navzory tomu, že neměl her, žádnou filmařskou školu, ale prostě viděl ty filmy a, a, a pochopil, jak se vlastně dělají, že jo. A stejně do nich vnes něco svýho. Hmm. Jo, protože ty filmy jsou do dneška vlastně jako jiný. A s každým tím filmem jako jiný. A s každým filmem má progres vlastně, což je skvělý. Jo, určitě. No, takže, takže to, tohle myslím, myslím, že je uh, důležitý a nechtěl bych o to přijít. Myslím, hmm. že to hmm. jako mám a, a nemyslet si, že já jsem ten pan dokonalej. Jako Ježíš Maria na tom světě uh, nevím kolik, teď, nechci plácat, 32 tisíc uh, dalenko daleko talentovanějších scénáristů a jako režisérů, ale proto bych měl dělat na látkách, nebo každý vlastně, kterým věří a který ho nějakým způsobem oslovujou a, a, vědět, proč to točí a tím důvodem by neměly být prachy. Jo. No. A tak ono, ono hlavně, ty si musíš za tím, co udělat, Sám už si to tady říkal stát, mm -hmm. že vlastně v momentu, kdy si zatím nestojíš, tak to není zdravý dle mýho. No je to tak, to, jako, to dělá když, strašně když, moc. Když no. tomu nevěříš, ty proč mm. tomu mají věřit ostatní, jo? Mm. Pak mm. z toho prostě bude čínská polívka a ne domácí bramboračka. Ale, ne, ale neznamená, neznamená, že pro každýho věc, kterou ty vytvoříš, bude e, dokonalá a dobrá. Mm -hmm. e, každý člověk má jiný vkus a někomu se to může líbit, někomu se to nemusí líbit. Proto je vždycky strašně zvláštní, když si třeba já v dnešní době čtu recenze od, od lidí, který milují horory a recenzuje romantickou komedii a píše o tom, jaká je to strašná blbost. Tak ať o tom nepíše, ať píše o těch hororech, kterým rozumí a který si myslí, že jsou dobrý. Jo jo. To, to mi přijde potom takový jako zvláštní. No. Je, to, je to tak. A ještě, co, co je v rámci recenzí, mně přijde vlastně jako, že by bylo fajn protože to umění je prostě strašně subjektivní záležitost. Dobrý, máš nějaký obecný parametry, jestli to je technicky dobře a správně, ale jinak je to vlastně hrozně subjektivní, musí se to potkat prostě tobě s náladou, někdy se to nepotká, že jo. A, a já když říkám, že se mi něco nelíbí, nebo prostě vlastně někdo se mě zeptá na film, tak, tak jako se snažím opravdu nezapomínat na to, abych řekl, jako mně se to nelíbí a mně hmm. to nepřijde jo. dobrý, jo protože přesně tobě naopak se to může strašně líbit, protože tebe to zasáhne, máš jiný vlastně životní zkušenosti, vidíš v tom jiný věci než já. Jo, a, a, Robert Fulgium mi jednou řekl, já jsem napsal tolik knížek, kolik mám čtenářů. A to je vlastně naprosto jako pravda, protože každý divák v rámci filmu v tom vidí něco úplně jiného a promítá si do toho něco jiného a může pro něj ten film znamenat úplně něco jiného. Pro mě je, mně se třeba nelíbí Pretty Woman, ale chápu, že pro strašnou hmm. spoustu lidí v tom může být jako hrozně krásná naděje odrazit se prostě od a věřit v pohádky. Třeba. Když jsme na začátku začínali tvým snem, tak jsme v podstatě říkali, že dneska si ten svůj sen plníš. Jaký největší výzvy byly pro tebe na to, aby ses k tomu dostal? Souvisí to vlastně asi s tím tématem, který v těch věcech zpracovávám. A to je, já jsem věděl, že ty věci nějaký dělat vlastně jako chci. A bylo o tom nejtěžší vlastně jako bylo přesvědčit, Paradoxně, třeba jako lidi v rodině, že si to prostě tady David jenom nevymyslel a nerozhod se prostě proto, ale že jako to opravdu má rád a chce to dělat a, a bude se tomu věnovat jako, a že to má smysl, i když jim to smysl nedává, protože třeba když jsem dělal v redakci, tak. Táta mi volal třeba někdy a povídá, co děláš. A tam zrovna píšu, a jeho obvyklá odpověď na to bylo, No to jo, ale co děláš? Jako, protože, protože to psaní prostě není práce. Že, jako. <laughs> Takže to byla jedna věc: vlastně obhájit si to uhum. před blízkýma, neříkám, že před všema, ale před některýma, jo. A, no a pak obhájit to vlastně jako, že ti má někdo dát tu důvěru a má ti dát jako peníze na to, že víš, co jdeš dělat vlastně. Že, že nejseš nějaký trouba z nového strašecí, uh, který napsal pár knížek a teď se rozhodl, že si natočí film, ale že teda máš něco nastudováno, máš něco nakoukáno, máš něco vyanalizováno a máš tu soukromou školu a tak a Máš teď momentálně nějaký Pracovní sen? Uh, mám, mám. Vlastně před sebou uh, jednak tu biografii Jaroslava Haška, což je něco, o čem uh, jsem přemýšlel jako opravdu hrozně dlouho. Měl jsem, dokon... měl, jsem jednu látku, na který jsem si tak jako tři roky pomalinku pracoval a sbíral jsem si materiál, protože rozebírala jednu jako reálnou kauzu a, a našel jsem do ní, jako pro ní dokonce televizi vlastně, se kterou jsme se domluvili, že jo. A ve chvíli, kdy jsem si říkal, tak teď začnu psát ten scénář, protože už o tom vím vlastně úplně všechno, tak se najednou byla v tisku zpráva, že tu kauzu vlastně pro jinou televizi, ale pod tím stejným názvem, jaký jsem chtěl použít, vlastně točí někdo jiný. Jo. Takže jsem celý ty tři roky prostě práce jako, tak jako zmuchlal a, a, pomyslně to hodil do koše. Jo. Tak to je mi třeba líto, protože mm. jsem strašně dlouho hledal klíč k té kauze a jsem zvědavý, jak, s jakým přijdou oni vlastně, protože to je hrozně vlastně jako citlivý téma. Uh, to asi můžu vlastně, jako bylo to kauza Bohumila Kulínskýho. Mm -hmm. no. A uh, no a pak mám v plánu uh, vlastně jeden takový jako větší mezinárodní projekt, uh, který má úplně skvělý scénář, který jsem nepsal já a, a je skvělý, tak to doufám jako, že vyjde, protože pravdou je, že mým nějakým jako snem je trošičku jako překročit ty hranice České republiky. Já si furt budu točit jako ty svoje témata jo, a víceméně vždycky to bude trošičku komornější jako záležitost. A ještě se necítím úplně na to jako řídit 20 tisícový kompars. Ale, ale vlastně tohle to by mě bavilo. Myslím si, že to je vlastně nějakým způsobem cesta i pro český film. Pokud nemá být zakopaný, jako prostě tady v tom písečku a v těch neustále jako točících se dokola tématech, tak je, je, je potřeba hledat ty mezinárodní jako produkce a, a dostávat ho dál vlastně. A tím vlastně i sám sebe dostávat dál, protože myslím si, že navstřebávat. A mluvím teda jako o evropském kontinentu, jo? Ale, ale vlastně navstřebávat to, jak se ty věci dělají jinde, jak se vypráví ty příběhy vlastně jako jinde, že je strašně důležitý, protože francouzi nakonec i jako vlastně teďka třeba jako holanděni, belgičani, poláci, již kinematografie je vlastně jako posledních pár let úplně jako skvělá tak tak mají úplně vlastně jiný přístup k vyprávění i k postavám a, a myslím, že to je třeba hrozně důležité vlastně jako sledovat a a nebejt zaprděný prostě tady jako v romantických komediích a v nic neřešících uh, filmech, které jsou důležitý, jako taky mm -hmm. občas ale ale nicméně, že jo, i když si vezmeš oddechový filmy typu Vrchní prchní a na samotě u lesa a já nevím co, tak i ty mají svoje vlastně jako nějaký morální téma. Takže můžeš být jako uh, jednoduše zábavný, ale, ale vlastně i v rámci toho můžeš uh, něco k něčemu, k něčemu jako se vyslovit. A to si myslím, že je vlastně strašně důležitý. Uh, pro mě třeba hrozně podstatný film byl modelář, od Petra Zelenky, protože měl absolutně jako jasný a nemusel si s ním souhlasit, ale měl absolutně jako jasný společenský uh, postoj a názor k něčemu. Uh, vlastně byl to jako pro mě, pro mě to byl po dlouhých jako letech uh, v, jako, aby to nezavánělo jako negací jo, ale jako v uvozovkách jako politický film jo, já nevím, to, co byly v 70. letech, že jo, ty italské filmy o tom, jak je skorumpovaná prostě italská justice, jako tou mafí, a ty filmy vyjadřovaly občanský postoj a nějakou jako občanskou kritiku, tak to prostě najednou jako s tím přišel modelář. A myslím, mm -hmm. že to bylo hrozně jako vlastně důležitý, jo. Můžu mít výtku k tomu, že nevím, proč Jirka Mádl tam si šlapal na jazyk a podobně, ale, ale vlastně v tomhle. V tomhle byl pro mě modelář důležitý. A myslím si, že vlastně to je hrozně důležitý. Nebejt odstřižený jako od reality všedního dne, ale zkusit se na ní podívat z nějakého obecného nadhledu, jako z pozice obyčejných lidí. Jo? Takže já třeba právě v té jedné noci, kterou teďka doděláváme, tam je téma vlastně jako sexuálních live chatů, do kterých spadla jako strašná spousta jako holek, si tím začala přivydělávat. Je to vlastně úplně normální uh -huh. a pro mě, pro mě tím třeba úplně jako dochází k devalvaci jako sexuální intimity v rámci jako mezilidských vztahů. Jo? Uh -huh. Jako za mě nebylo normální prostě být polohy na pláži a, a, já nevím, co ukazovat, prostě nahý fotky na internetu, jenom protože chci víc followerů jo, a, a, točit prostě soukromý videa, který prostě prodávám potom někde na OnlyFans. Jo. Ale dneska je to braný s takou samozřejmostí, že to se prostě nemůže nepropsat do vztahu jako partnerských. Jo. Přístup k tomu, že to je vlastně k mání, že to není to, co je pro tebe, nebo pro vás dva, jo. Ale de facto to rozprodáváš, jako vlastně svůj intimitu ty, ty lidi jako rozprodávají. To znamená, že si toho jako neváží. A podle mě, jako tohle, to se jako do toho propíše. A to se snažím, byť je to příběh, prostě nějaký jako jedný velký lásky, ta jedna noc, partnerský, tak tohle jsem se snažil jako do toho dát, jako trošičku na to jako někde v druhém plánu poukázat. No stejně jako ve spolu vlastně jako dobrý, můžeš ukazovat handicapovaný a jak je to s nima těžký, ale mě tam vlastně nezajímal uh, ten Štěpán, jako prostě ten autistický Michal. Zajímala mě vlastně jeho ségra, která byla v uvozovkách jako zdravá a musela se přizpůsobovat vlastně v rámci rodiny tomu, že je na druhý kolej. Jo, tak a zase to otevřelo to vlastně nějakou jako společenskou diskuzi ten film, za což jsem byl jako rád. Jo. Když jsi zmiňoval ty děti, mm -hmm. jak, kolik, kolik máš dětí? Ty jich máš docela hodně. Osm. Jak jde ten rodinný život s takovým množstvím dětí u tebe skloubit dohromady? Tak jako natáčení filmů je vždycky poměrně dost časově náročná záležitost. To je teďka třeba vlastně, když jsme točili útěk v Forlických horách, tak děti přijeli a zajistili jsme jim, že chodili týden do tamní školy, uh, takže to pro ně bylo takový vlastně jako zajímavý, dobrodružný, nevím co. Jo, uh, prostě byli týden úplně někde jinde a strašně se jim tam líbilo, jak v té škole, uh, čím zdravím paní ředitelku Brychcovou do Deštné v Forlických horách, tak, uh, tak vlastně v těch Orlických horách. Jo, navzory tomu, že to jsou relativně městský děti vlastně. A no musíš to mít na sektory, no. <laughs> U, už, je, už, je, pomalu, můžeš začít zapojovat. <laughs> to oni se jako zapojou, to je v pohodě. Jako já je využívám občas jako herecky, jo. někdy je využívám na to, že prostě třeba při natáčení jako mazali housky pro štáb a tak, jo. A, a berem to jako hru, tu, tu, jako ty věci, No, tak uh, snažím se mít na každýho prostor. Mm -hmm. jo. Nejde to samozřejmě v rámci jednoho dne, že jo? Protože s každému dal jako 20 minut, tak, tak prostě je to kolik? Uh, 8x2 je 160, to máš skoro 3 hodiny mm -hmm. jako čistého času. Tak na to někdy ten prostor není, ale, ale jako snažíme se. Jako. Na závěr, co bys poradil lidem, kteří si chtějí? Nějakým způsobem splnit svůj sen a dělat to, co je baví? Myslím si, že úplně nejdůležitější na samém začátku je udělat dvě, tři věci v rámci toho, co dělají, tak, jak chtějí, aby byly. I za cenu chyb, i za cenu, uh, řeknu teďka konkrétně, jako. Příklad jsme teďka řešili vlastně s herečkou jednou, že by chtěla natočit režijní jako věc, zpracovat v ní nějaký osobní téma, napsala scénář hezký a vychází to na 40 minut. Festivaly krátkých filmů jsou pro filmy do 25 až 30 minut, pro ty středometrážní takzvaně, vlastně jako to odbytiště není a řešili jsme ještě vlastně jako se zvukařkou, že by to teda buď měla zkrátit nebo prodloužit, jo. A já si myslím, že by to vlastně měla natočit tak, jak to je, úplně nehledět teďka v tenhle ten okamžik na to, jaký to bude mít uplatnění, ale je to její niterný téma, je to její první věc, ve kterých se chce jako režijně projevit a je hrozný uh, a je důležitý jako nebejt sešněrovaný teďka v tenhle okamžik těma pravidlama. Udělat si prostě ty dvě, tři věci bez kompromisu. Jo. Uh, a potom, až si člověk nacvičí řemeslo, bude si trošičku víc věřit tak uh, a vědět, prostě, že se může spolehnout na, nějakou, na nějaký ten svůj prostě jako background uh, řemeslný tak může začít přemýšlet nad tím, že by to mělo být kratší nebo naopak jako delší a, a tak. Ale, ale aby se v člověku nakopla vlastně ta, ta, ta láska, tak to musí dělat bez kompromisu na začátku. Pak k ním může a může si tak jenom postupně určit ty tu, tu hranici, kam až v tom kompromisu vlastně zajít chce a jestli se mu to třeba ještě někdy s něma kompromisama vyplatí a jestli ho to bude bavit nebo ne. Jo, protože já už jsem taky vlastně ve fázi, že kdybych přestoupil určitou hranici, co se po tobě někdy prostě chce, mm. aby bylo jiný, takže to radši nebudu dělat. Protože ono se nic nestane, že jo? jestli jako vznikne o jeden film navíc nebo míň, jo, to jako nikoho nezabije a svět se kvůli tomu točit nepřestane. Jo? Ale, ale, ale ty bys z toho pak byl smutný, kdyby to bylo jiný, než vlastně chceš. A já tu zkušenost mám, <laughs> takže, takže vlastně jako vím, že to není dobrý. Takže dělejte ty věci, jak je cítíte, dělejte ty věci, jak vlastně chcete, i kdyby vám všichni nakrásně jako říkali, že to nemůže mít šanci na úspěch. Protože já dokazuju to, jak s tím svým bylem, <laughs> tak vlastně i filmem spolu, protože když jsem přišel v tom roce 2021 vlastně jako a říkal jsem lidem, že budu točit film o psychologický drama o rodině s handicapovaným členem, tak tolik oťukaných, čeho jsem v životě neviděl. Říkali, v téhle těžké covidové době prostě tady chceš točit nějakou jako depku. Jo, a, a jsem říkal, a ten příběh jednak není depka, Jo, má v sobě naději a, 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 je to hlavně jako pravdivý příběh jako s pravdivýma postavama, takže to si jako na, najde svý diváky. No, tak nevěřil tomu vlastně jako nikdo. Tak a já můžu jenom jako poděkovat divákům, že na to do toho kina chodili a že můžu teďka říct, jo, jde to, když tomu věříte. Super, děkuji moc za moc krásný rozhovor. Uh, děkuji moc, že jste poslouchali tento díl až do konce. Pokud nechcete přijít o další díly, přihlaste se k odběru na mém YouTube kanále nebo si nastavte odběr ve své podcastové aplikaci. Moc mě potěší vaše hodnocení a komentáře. Mějte se krásně a dělejte to, co vás baví. Plňte si své sny a naslyšenou u dalšího dílu podcastu Placák. A tak nashledanou. <laughs> うん。